Čau lidi, vítejte u Terrarie a samozřejmě, jak víte, jsem Radek. A vytvoříme si charakter, už se samozřejmě, vidíte, tu jsem hrál dřív. Takže už to tady mám vytvořené, ale vytvoříme si charakter. Asi můžeme mít takové, co má, počkejte si to. To bude mít green vlasy. O, to nevadí. Takže... Jo, dneska je pondělí, teda pátek. Se rozdělilo vysvědčení, takže to bylo docela dobré. Dle mě. Žlutý vlasy, nevím. Pro mě teda to vysvědčko bylo docela nice. Tady. To si bude všecko. Tady máme, počkat, kočis. Shirt. Tady upravíme celé. Bude hlavně asi green. Takže si to tady hodně zmenšíme. Počkat, shirt, počkej, to je asi to tričko, jo, tričko to. Pants si dáme na blue. Počkej, tady to nejde. Už jo, jde to. Zmenšit. Říkat tak. Okay, čekat, jak jsem... Je úplně mega green. Zmenšit to. To taky zmenšit. Okay. Shoes si uděláme červený teda. Abychom to měli jinou barvu. Tak koukejte. To bude náš panáček. Back. Creed. Enter your character name. Samozřejmě. Accept. Já mám ještě jednoho. Jsem si na to tak zkoušel. A vymožem tento svět. Ale Creed Word. Ještě vymožu... Radši nevím. Radši nic. Tak. Creed Word. Dáme si medium. A bude to... co já vím. Tak třeba... Tak. Radek je nice. Třeba accept. OK. Toto je teda verze 1.1.2. Toto není teda ta úplně vyšla, je to... Myslím, že největší vyšla byla... Teď nevím, která, myslím, že to je verze 1.1.6. Asi tak, no. A já bych si měl zaslabit... Ne, nechám si to radši tak. Ano. A jsme ve světě v Terrarii a to se teda začneme ty vlastně ty věci, tady nejzákladnější je, takže natěžíme si dřevo, klasika. Klasika prostě, no. Tak ještě... Všechno. Pokud mě chcete psat jako komentáře, tak můžete, mě to úplně nebude vadit. Trošku se hodit. Tak. Tak teďka nakopem dřevo. No, konečně. No, máš stouník. Si uděláme. Si kopnem, ne? Zatím bude mě jenom tak na povrchu, protože máme co moc teda toho
moc. Máme, jak bych to řekl, moc. No to je jedno. Co je nakopem? Já musím pozornit baráček. Prostě dneska bude taky základy, no. V tomto díle. Jo, ten problém s tím Minecraftem jsem zatím ještě nevyřešil. Nevím proč. Takže vlastně... A teda nevím, pokud... Když to napište do komentáře, jestli byste chtěli, abych to pořád točil, já to klidně, kdyby jste mi napsali, že ne, klidně mi... Já to unesu. Já to unesu, no. Já si to tady udělám. Dobře, tak to nějak. Si dělám workbench. Dobré, asi takovej to výšce. Šupnem si ho sem třeba. Co možná posvem. Máme tady základní věci. Samozřejmě, udělám si platformy. Tak abych to tady dal. A udělám si dirt wall. Protože tu v tomto baráčku nevím nejvíc potřebovat. Asi to 180. Kdyby vás zajímalo, kolik je v terárii stack, jak vám to hned řeknu, je to 200 pade. Itemuju v jednom stacku. Si to tady prodloužíme. Tak třeba no. Tak. Doskočil. No, to jsem. Mohl to dát. Tak. Někdo mi píše na Skype, ale já to teďka mu nebudu odpovídat. Shit, zabijá mi toho mého kamoša. Je to teďko Zach. Zach? Nebo Zach? Asi Zach. Si to tady prodlužíme. Česky budu mít někdo tady. Přibližně, no. A... Teď si už můžu dělat? Já potřebuji točky, že? Mám se, pokud by to tady buchlo. No mám jenom 9. Jestli si udělat tiki torch. Mám nějaký dřevo, mám dostatek? Jo, můžu si udělat pec. Furnace. No, tak to. A ježíš teď. Ježišmarja. No nic. Co mám vůbec? Co nemám? Copper coiny. Já vlastně z začátku nemám nic, že? Ale jeskyňa. Tam by teda mohly být dost užitečné věci. Jako třeba jsou Azii. Někdy jsem na povrchu našel gold Česku, což byla teda hodně divná věc. A tady mám docela i zestup. Very nice. Jo, shuriken, to je paráda. S tím shurikenem se dobře zabývá, protože proniká nepříteli. Ale mám to trošičku. Ježišmarja, to jede hodně do podzemí, co? No. Já udělám taky provizorní schody. Přibližně, no. Jo, ne! Dokážu tam vyskočit, jo, dokážu. Dokázal bych tam vyskočit, kdyby mě tam neotravoval ten slime. Hop. Nevím, co teďka očekávat. To je dobré si vážit, že se tam padou ty silver coiny. Protože to je záskok za to, když jsem byl úplně v podzemí. Protože já půjdu do podzemí, až budu mít dobrou výzbroj. Protože už se mně stalo, že mě v podzemí zabil ten Mother Slime. A pěkně jsem byl naštvaný. To je hodně hluboko teda. To je kopr. Pecka. To je velká pecka. Obvykle nacházím kopr blízko lávy, tam to teda... To je až moc. Já nic nevidím, kurňa. Teď jo, teda.
Počkat, co to je? Co to je? Co to je? Co to je? A to nic za ní. No tam je čáhu. To je voda. Nevím, co to může být. Nic nevidím. Máte další. Máme i zrhatý potíjonky. Tak jo, to bylo taky krásný a čau.